Vítám u Groovebreaku číslo 167. Jedná se o náš mega break, který máme po delší době, takový větší. Co nás dneska čeká? Čeká nás krásných 12 boxů, kde máme, mně se to nevěděl ani na stůl, je tady OPG 23, 24, tím začneme. Máme tady OPG Platinum 22, 23, Series 2, 23, 24, Honna Bedarda. Potom tady máme SP Game News 22, 23, 23, 24, Artinky. SPAčka 22, 23, Clearcutky 22, 23. Čau, Rosťo. No a potom ten závěr, ten už bude teda brutálnější. Stagery, Ultimaty 21, 22. 21, 22, dvakrát premiérky. No a na závěr Zlatý hřeb 21, 22, The Cup. No, nám nezbývá nic jiného, než se pomaličku do toho pustit. Přece jenom ta nálož těch boxů je dneska větší. Já se tady jenom naházím stojánky a pustíme se pomalu do toho. Tak jo, začneme OPG 23, 24. Takže ještě jednou díky za to rozebrání, že jsme to dali a vítejte u mega breaku. Takže jdeme na to. 2046 číslo boxu. Boxík prázdnej. Tak já si ještě načnu jenom slídy. No, pustíme se na věc. Tak doufejme, že nám tam něco krásného napadá dneska. Já doufám, že by nám tam něco napadat mohlo. Tak jo, jdeme na věc. David Savard, Nick Suzuki, Robert Thomas, Ryan Lomberg, Michael Matheson, Brad Pesci, Jordan Stahl, tady Marc-André Fleury na Playing Cards, tady máme Kevina Fialu na Retru a tady máme All-Star Etoile Rasmus Dahlin. Takže tady první vlaštovka je do Minnesoty. Marc-André Fleury. Šimon Žďárek. Takže něco prosím Šimona. Barkley Goodrow, Jared McKinn, Kirill Marchenko, Brad Burns, Jeff Skinner, Pavel Zachá, Mikael Backlund, na retru je tady Jordan Harris, Marky Ruky, Pavel Mintjukov pro Anaheim a Red Border, ne, to není Red Border, pardon, Luke Hughes, Ruky premiér, no tak krásná premiérce. Ahoj Kubo, vítej. A hodně štěstí. Už je nás tady 12. Na začátek dobrý. Tyler Bertucci, Matt Roy, Steven Lawrence, Erik Černák, Claude Giroux, Noah Hennifin, Nick Schmaltz, Marky Ruky, Jirka Patera, Wyatt Johnston na retru a Blue Border, Kevin LeBanc pro San Jose. Jirka Patera, Marky Ruky a Wyatt Johnston na retru. No jak se máte, borci, co byste si přáli? A tak, povídejte. Co je nového u vás? Nějaké přírůstky do vašich sbírek? Maxim Contoa, Rasmus Anderson, Casey Cizikas, Connor McDavid, Matty Beniers,
Ryan Strom, Tyler Toffoli, Jordan Cairo na Playing Cards, Tim Štycle na Retru a tady máme Alex Ovečkin na All-Star Etoile. Jinak příští týden nám vychází pár kustky. Relativně za mě vypadají moc hezky, podle náhledu. Uvidíme. Já mám tyhle karty rád. Tak jsem zvědavý. Uvidíme, co nám přinesou. Ale cena boxíku je přijatelná. Je 3 500 za box, takže nechme se překvapit. Zase master, takže uvidíme, co vypíšeme. Brandon Dillon, Cale Makar, Nils Amann, Cole Smith, Robbie Fabry, Sidney Crosby, Sam Steele, Marky Ruky, Ty Carty, Taylor Hall na retru a tady máme limitovaná stovka Logan Couture 0.52/100 San Jose Sharks. Honzik Schundenzfeld. Logan Couture. Takže slídy už došly jedny. Nevím, jestli kouká třeba takový Filda sedláčků. Fildo, koukáš? Tak. Ivan Provorov. Spencer Knight, Jakov Trenin, Casey Mittelstadt, Adam Lowry, Noel Akari, Ty Dellandrea, Josh Morrissey na All-Star Etoile, na retru Ryan Lomberg a tady Blue Border, Logan Cooley, Marky Ruky, krásná trefa, to by záviděl Paťas, nebo možná už ji bude mít, ale Logan Cooley. Takže gratulka, Rostislav. Myslím si, že Patrik Polák bude mít zájem, pokud jí teda nemá. Rostě, takže... Jake DeBrusk. Dantes, Jaden Schwartz, Josh Morrissey, Logan Thompson, Rasmus Dahlin, Alexi Toropchenko, Nikita Nesterenko na Marky Ruky, Matt Zuccarello na retru a Blue Border, Devon Taves. Takže Devon Taves do Colorado. Nikita Nesterenko na Marky Ruky a ještě Matt Zuccarello na retru. Není zač, Rostion, není zač. Jsem rád, že jsi spokojený. Co to budeme mít tady? Connor Devár, Max Domi, Alex Jafalo, Nikola Zauk, Jacob Markström, Alexander Wemberg, Jamie Oleksiak, Sidney Crosby na Playing Cards, Connor Bernhard, rukíčko. Takže první Connor je tady. A Hunter McCown na Marky Ruky. Tady Connor Bedard, rukíčko na retru. Ono vytáhnout Connora Bedarda na čemkoliv je vlastně trošku zlatý důl v dnešní době. Takže gratulka. Gratulka, gratulka. Pak má Čikého. Peťa Hanikýř. Nevím, za kolik teda chodí. Já už jako ty ceny radši ani nekomentuju, protože za mě to jsou hrozný rakety. John Gibson, Liam Foley, Wade Ellison, Vincent Dunn, Daniel Nurse, Dylan Cousins, Nate Schmidt, All-Star Etoile, Connor McDavid, Austin Watson na retru a tady máme Brock Faber, Marky Ruky, limitu 350, 108/350.
Ano, tady nepatrně ta spodní hranka tady dole. Brokka Fejbra. Limitu 350. Vyhodíme si Marka Andreje Fleuryho. A Brock Faber bude sem. Tady Conor McDavid na All-Star Etoil profilu. A ještě Austin Watson. Matthew Joseph, Mark Giordano, Ryan Lindgren, Ryan Lomberg, Sonny Milano, Jegor Šarangovič, Erik Johnson, Kevin Korčinský na Marky Rookie, Ryan Reeves na Retro a Blue Border, Sergej Bobrovský, Kevin Korčinský. My jsme chtěli moc, aby jsme tam vytáhli ještě dalšího Conora. A Ryan Reeves pro Minnesotu. Dylan Dutt, Ryan Sutter, Brad Kulak, Thatcher Demko, Artur Kaliev, Dan Vladař, Henrik Jokiharju, Juraj Slavkovský na OPG Premier. Tak pro Martina Urigu. All Star Etoil Adam Fox. A tady je Andreas Athanasiou na Retru. All Star Etoil. A tady Juraj Slavkovský na OPG Premier. Tak hodíme taky. Šestnáct sledujících, nikdo nic nepíšete, nikdo nic nechcete. Jste opravdu skromná skupinka. Boone Jenner, Shane Wright, Keandre Miller, Andrzej Kopitar, Stefan Nelson, Brady Ski, Christian Vourek, John Beecher, Marky Rookie, Ryan Pulock na Retru, Gentra už tady, jo, Gentra ne, Kuliho, a Red Border, Keandre Miller, pěkná trefa. Keandre Miller na Red Border není vůbec špatný, takže gratulka do Rangers. Máme tady ještě poslední hromádku. Ale Kůlí je pěkná trefa, Faber taky není špatný, Caden Gille, Checklist, Frederic Goodrow, Nicolas Hauck, Vincent Dunn, Nick Jensen, Jason Robertson, Dave Gast, Marky Rookie, Josh Morrissey, Retro a Blue Border, Tomáš Hertl. Tak Tomáš Hertl, který už je hráčem Vegas. Vejmelka lomeno 20. No. Rozdíl třeba v kapech. Josh Bailey, Elvis Merzlikins, Andrew Ladd, Marcus Foligno, Braden Hagel, Anthony Cirelli, William Nylander, tady Brad Marchand na premiér, Wyatt Kaiser na retro rookie a tady je Marky Ruky Uvis Balinskis. Takže něco jít do Bosnu. Wyatt Kaiser. Chicago. Poslední čtyři balíčky OPG. A Chicago trošku padá. Lucas Raymond. Juraj Slavkovský, Jake Roslovič, Jacob Truba, David Perron, Cody CC, Dougie Hamilton, Luke Hughes na Playing Cards. Na retro je tady Nick Foligno a tady máme
Cole Goodman, Marky Ruky, takže Marky Ruky snad všechny, co jsou, tak Luke Hughes ještě, tak Chicago pobralo, bych řekl, malinko nepatrně. Krejčí na The Cup, hezky, tak to gratulace, Rostio. Tak to gratulka. Brandon Sett, Erik Robinson, Valery Ničuškin, Michael Amadio, Alex de Brinket, Ethan Beer, Tristan Jerry, Linus Ulmark na All-Star Etoile, Alex Newhook na Retro a Blue Border, Andže Kopitar. Andže Kopitar, Linus Ulmark a Alex Newhook. Poslední dva balíčky. Sebastian Aho, Mark Stone, Jesperi Kotkaniemi, Jonas Siegelhalter, Jacob Slavin, Jordan Harris, Blake Coleman, Frederic Goodrow na Red Border, Sam Bennett na Retro a tady je Jackson Stauber na Marky Ruky, takže Marky Ruky už snad opravdu musí mít Chicago všechny, protože to není... A, oh, Frederic Goodrow, pardon, one of one. Takže tady máme jedna jedničku. Frederica Goodrowa. One of one. Gratulka do Minnesota. To takový jméno. No, to si budem. Ale je to jedna jednička. Jedna jedna. Takže gratulka Minnesota. One of one. Na magnet to samozřejmě není. Jake Volman, Nick Doubt, Len O'Brien, Erik Černák, Nick Foligno, jinak toto je poslední balíček v ruce, co mám, Austin Watson, Artur Lehkonen, Brady Tkachuk na All-Star Etoile, Cam Fowler na Retro a tady máme modrá helma Patrick Meron 29/49 z Denda Svoboda. Takže z Dendovi gratulace. Má tady limitovanýho Patrika Merona. Takže gratulka do Tampy. No a tím jsme završili první OPG. No za mě musím říct, že to vůbec nebylo špatné, já se tady trošku srovnám jenom inzerty, protože si tady dám na stranu, abych tady měl místo, těch karet bude trošku víc. No, tak co si bude, máme tady jedna jedničku OPG, takže zlobit se asi nemůžeme, jméno teda škoda jména, ale máme tady Conora Bedarda, Logan Cooley, Marky Ruky, Blue varianta. No, nebylo to špatné, nebylo to špatné. No, vrhnul bych se teda na Series 2, kde, jak tomu všichni přezdívají, hon na Conora Bedarda. 47-10, číslo boxiku. Vidíme, jestli se nám nějaký Conor Bedard zadaří. Samozřejmě přál bych nějaký pěkný druhýho Cooleyho. Boxík prázdný, nebo Cooley. Už tady zaznívá. Taky bychom přáli i Cooleyho. Tak jo, jdeme na věc. Takže Series 2 a jdeme na to. Ilja Sorokin, Anthony Menta, William Nylander, Daniel Sprong, Karel Vejmelka, Drake Batterson, Lucas Raymond, Martin Ferevari, Kelton Parayko, tady Instinctive Ilja Sorokin,
Mika Zibanejad na kanvasce. A tady máme Joel Teasdale, první Youngana. A ta poputuje do Montrealu Martin Hurriga. Takže Joel Teasdale. Tady ještě Ilja Sorokin na Instinctive. A Mika Zibanejad na kanvasce. Viktor Arvidsson, Mark Stone, tady je checklist, o ten si hodíme. Takže 1, 2, 3 San Jose, 4, 5, 6 Colorado. Takže checklist jde do Colorado. Ilja Mikájev, Sam Steele, Ryan Hartman, Alexander Romanov, Andrej Burakovský, Joel Eriksson-Ek. Tady vezmeme portrét Nazem Kadri do Calgary Flames. Tady máme Monster Season Connor McDavid a Andrej Kopitar na PCs, ale ta karta je poškozená. Tady ťukanec nahoře. Nepatrný ťukanec. Tady Connor McDavid na Monster Season. Takže gratulace Edmontonu. Tady bude Outburst. Barrett Hayton, Warren Fogley, Marcus Patterson, Mackenzie Weegar, Mason Marshman, Piotr Kočetkov, Brandon Gallagher, Steven Lawrence, Chandler Stephenson, tady Ecliptic Elias Patterson do Vancouveru. Na Yangane tu je Rafael Lavoy a Outburst Ryan Strom pro Anaheim. Ryan Strom, Rafael Lavoy a Ecliptic Elias Patterson. Já tady musím načnout topiky. Takže do Edmontonu Youngana. Tak my pokračujeme dál. Zatím úplně začátek takový slabší teda. Zatím tam nemáme úplně žádný hit. Travis Sanheim, John Gibson, JT Miller, Jake Roslovic Dell, Matthew Barzell na PCs, Deep Roots Alex Ovečkin a Superstar Honor Roll Kyle McWard pro Vancouver. Alex Ovečkin, pěkná trefa na Deep Roots. A ještě Matthew Barzell na PCs. Jacob Druba, Charlie Coyle, Etu Lusterainen, Carter Hart, Ville Husso, Jack Eichel, Connor Murphy, Viktor Olofsson, Alex Newhook, Instinctive, Phoenix Kuplí, tady Youngana, Clay Stephenson, a tady máme Youngana Canvas, Mikael Kesselring. Tak to už je pěkná trefa. Takže gratulka Rostěvi. Youngan
Canvas, Mikkel Kesselring. Tady máme Clay Stephenson. Stevenson, pardon. Pro Washington. A Phoenix kuplí na Instinctive. No, kvůli to není, ale Kesselring taky není špatné jméno z těch Young Guns. Jake McCabe, Shea Theodore, Anton Lundell, Jordan Harris, Brady Skate, Stuart Skinner, Brandon Schneider, Jonathan Berggren, Ross Colton, Matthew Tkačák na PCs, Deep Roots, David Pastrňák a Portrait Brady Tkačák. Takže Deep Roots. Zkouška. Ahoj, Baluaku. Nazdar, nazdar. Vítej. Jordan Martinok, Timo Meyer, Elvis Merzlikins, Denis Gurianov, Jamie Drysdale, Casey Mittelstadt, Mike Hoffman, Spencer Knight, Mitch Marner. Tady je Tage Thompson na Ecliptic. To je foil verze. Tady Miloš Kelemen na Superstar Honor Roll a na kanvasce Tom Wilson. Anti-insert day. Třeba ještě nezoufej, třeba ještě něco přijde. Ještě máme dost boxů před sebou, Kubo. Kubo. Tage Thompson na Ecliptic. Tady máme posledních pět balíčků. Morgan Riley, Jacob Silverberg, Jordan Kyrou, David Pastrňák, Colin Blackwell, Morgan Barron, tady Samuel Girard, Kent Johnson, Nino Niederreiter, tady Sam Kerrick, Director of Boards pro Anaheim, Deep Roots Anders Lee a tady máme Emil Andrea. Youngana pro Filku. Tak čtyři balíčky. Zarenic, Neil Pionk, Olivier Bjorkstrand, Tomas Novák, Jake Gensel, Alex Tach, Josh Bailey, Mario Ferraro, Jake Sanderson, Jordan Binnington, Elias Peterson na PCs, Luke Evangelista, Superstar Honor Roll a Fluorescence, Devon Levy pro Buffalo Sabres. Tak to je krásná trefa do Buffalo. Demon Levy. No, Fluorescence. Takže gratulka. Gratulka do Buffalo. No a máme tady poslední tři balíčky. Zary zatím nic, no. Braden Point, Josh Norris, Alex de Brinket, Vincent Trouček, Ryan Johansson, Adam Hendrick, Ryan McDonough, Jeff Carter, Nicholas Backstrom,
Christian Fisher na Highlighters. Tyhle karty je málo. Mikko Rantanen na Ecliptic a Younga na Mikael Kesslering. Takže to je tyhle Arizona Rostě jede. Takže Rostěho gratulka. Tady máš Younganu klasickou a ještě k tomu máš kanvaskovou. Takže a tady Christian Fisher na Highlighters. Arizona je nějaká nadopovaná. Takže Arizona jede regulárně. Dylan Larkin, Trevor Moore, tady Dylan Andrea, Jacob Markstrom, Jegor Šrangovič, Filip Dono, Travis Boyd, Nathan Bastian, Quinn Hughes, Travis Konecny na PC's foil verzi, tady je Matthew Tkachuk na Floridu na kanvasce a Samuel Bulldog na Superstar Honor Roll. A nemáš zač, Rosťo, nemáš zač. Musím říct, máme tady poslední balíček tohoto boxu. Ale dlouho se neviděl, že by Arizona jako takhle jako drtila trošku. Adam Pelech, Jason Robertson, Leon Draisaitl, Alexander Georgiev, Jared McCann, Jussi Saros, Jeff Skinner, Eric Gudbranson, Brandon Tanev, Nadazlerce Mason McTavish, pod ním je Instinctive Elvis Merzlikins a tady máme Justin Soudiv na Yangane. Instinctive a Mason McTavish na Dazzlerce. Tak, to byly series dvojky. No a co si dáme teď? Zkusíme si tam vložit asi clear cutky. Dáme si tam clear cutky mezi to. Číslo boxíku 81-73. Doufejme, že to nebude jenom řadovka. Boxík prázdnej. Tak, vypadá to jenom na řadovku. A pak se nám tam skrývá číslo 75. A je to Juuso Parsinen. Ruký Done. Donešvilu. Tady jsme netrefili moc dobré jméno, ale asi potěší. Tak, co půjdeme dál? Dáme si Artinky 23-24. Tenhle produkt už jde taky nahoru. 0395 číslo boxu. Boxík prázdnej. Já co jsem koukal, tak už stojí snad 4100 nebo kolik tyto artinky. Pomalu se nám zvedají. Tady máme hned Tlusťocha na začátek. Pavel Bučněvič, Chris Kreider, Sony Milano a tady to bude NHL Remnants a je to Connor Hellebuyck
Takže gratulka do Winnipegu. Tady musím vzít větší slídu. A myslím, že do 180 se tyhle ty remnants tentokrát nevejdu. Tady musíme brát snad větší, protože ty remnants udělali tak blbě, že opravdu se do 180 nevejdou. NHL Remnants, Connor Hellebuck. Na začátek. Kartonek. Brandon Schneider, Charlie McAvoy, Jacob Markström a limit 199. A je to Bo Horvát, takže New York Islanders. Helena Olala. Jdeme si tady. Fischera. Dáme si tam Horváta. Kartonek. A to vypadá, že budeme mít podpis. Jamie Benn, Andrej Kuzmenko, Seth Jervis, a je to tak, Autofax, a je to Adam Graves do Detroitu, ale to je hezká trefa, hezká. Jedna legendička. Adam Graves, takže gratulka. Gratulka Detroitu. Trefa pěkná. Kartonek. Svečníkov, Donald, Rust, limit 599 a je to Carter Hart. Profilku. No, Filka, Carter momentálně mimo trošku. Všichni víme, z jakého důvodu. Kartonek. Peyton Krebs, Noah Dobson, Erik Karlsson, limit 99. A je to Uko Pekka Lukonen, takže Buffalo, Devona Levyho a Lukonena v limitu 99. Takže gratulka. Gratulka do Buffalo. Kartonek. Nick Suzuki, Matt Boldy, Brad Burns a tady máme Tyson Forster na Clear Cupce. Takže gratulka. Gratulka, gratulka. Tyson Forster, Clear Cupta. Poslední dva balíčky, Artinek. Karton. Brett Marchand, Anže Kopitar, William Nylander, ale mi 499 a je to Miro Heiskanen do Dallasu. Takže i něco pro Dallas.
No a poslední balíček Artinek. Karton. Johnny Goodrow, Zach Hyman, Alex DeBrinket a tady je Alex Ovečkin na Aurumce. Tak to gratulka. Aurumka je hezká trefa. To je velký. Musím načnout slídy. Teda slídy. Topiky, protože jsme neměli Alexe kam dát. Tak to byly Artifacts. Teď bychom dali asi SP Game Used. Už jsme taky dlouho neotvírali. Tak, bude tady něco přečíst. 89,53 číslo boxíku. Tady pokud se netahají banery a dají se tady vytáhnout i hezké karty, tak je to super. No, balíček nemáme úplně tenkej. Boxík prázdnej, takže možná se na nás usměje nějaké to štěstí. Máme tam jednoho tlusťocha. Jeden tlusťoch tady je. Tak jsem moc zvědavý, kdo se nám tam povede. Tak první karta. Kuba Lauko. V limitu 999. Takže gratulace do Bostonu. Kuba Lauko. Jo, je tam net cohort. Tak, vezmeme si to ze spoda. A je tady Jordan Spence na Purity pro LA. Možná šlo na klasický. Tak, Jordan Spence na Purity. Nick Blackenburg jersey pro Columbus Blue Jackets. Pontus Holmberg. Gratulace. Kyle Makar Authentic Fabrics jersey do Colorera, takže Kyle Makar je pěkná trefa. Kyle Makara si necháme líbit. No, a netcourt. Dopak tam je. Je to Goldman. A je to Jute Saros 4/5. Takže do Nashvillu obrovská gratulace. Nádherná karta. Pro Nashville Predators. Petr Hanikýř, takže Peťovi gratulace. 4/5 Jussé Saros. Tak to je obrovská gratulace. Netcourt. To musím vzít taky.
Já ji tahám teda úplně poprvé, abych se přiznal, ale krásná trefa. Jusse Saros, o něm se spekuluje, že by měl vyměnit, nebo že by chtěl být vyměněn. Nevíme teda kdy, ale mluví se o tom. No, tak to byl krásný box SP Game Used za mě. Protože ten netcore, ten to vždycky jako posune o trošku ten level. Takže to jsme trefili krásný box SP Game Used. No, na co my se pustíme dál? Já bych šel SP Authentic. Potom si dáme Latinumky. 65-36 číslo boxíku. A potom už to pojede, no. Už to bude rychlejší a rychlejší po platinumkách. Tam už to potom boxík prázdnej. Už to potom je trošku rychlejší jízda. Ale doufejme, že se super nějakým koncem. Tanner Jeannot, Jordan Kyrou, Connor McDavid, John Gibson, Matthew Tkachuk, Alexander Barkov, Vítek Vaněček na Limited, Collaborations, Jordan Eberle, Jaden Schwartz, a Red Pageantry, Michael Bounting. Takže gratulka do Toronto. A tady i něco pro New Jersey. Víte, Kvaniček se stěhoval bohužel do San Jose. Tomu nezávidíme samozřejmě. San Jose je v takové, dá se říci, přestavbě. Rubins, Jordan Eberle, Igor Šestěrkin, Carey Price, Quinn Hughes, Chris Letang, Juraj Slavkovský pro Montreal, Future Watch. No tak to je krásná trefa. 908/999. Collaborations, Trevor Zegras, Troy Terry a Henrik Lundqvist na Pageantry. No tak to jsme vytáhli teda pěknou trefu pro Montreal. Montreal šel z mini. Nikdo si Montreal nevzal. A máme tady Juraje Slavkovského pro Martina Urigu. Jo, souhlasím, Kubo. Doufejme, že dostane větší teda příležitost Tom San Jose, než dostal New Jersey Devils. Já mu to samozřejmě přeji, aby dostal více prostoru. Že za mě se mu toho prostoru moc nedostává. Takže Juraj Slavkovský na Future Watch. No, nemáme to rozjeté špatně úplně. Conora Bedarda už si vyhodíme. No, tak nemáme to špatně rozjeté, tak doufejme, že v tomhletom trendu budeme nyní pokračovat. Filip Grubauer, Filip Forsberg, Josh Bailey, Jack Hughes, Leon Draisaitl, Kirby Dech, Nikita Okoťuk, Future Watch Limited, SP Top Rookies Braden Tracy a Future Watch Cole Reinhardt v limitu 999 pro Ottawu. Takže něco málo do Ottawy. SP Top Rookies ještě Braden Tracy a Nikita Okoťuk. Otavu si necháš na kapky. No, doufejme, uvidíme. Nevím teda, jestli kouká Martin Uriga, říkal, že bude koukat. Cam Atkinson, Artur Kaliev, Ilya Sorokin, Timo Meyer, Dawson Mercer, Jeremy Swayman, Artemi Panarin na Limited,
SP Top Rookies Wyatt Johnston a Pageant 3 Alex Ovečkin. No, ta ovce na těch inzertech je taky dneska častá. Nebo častější takhle. Moc často se takhle netahá na inzertech. Já musím říct slídy. Spotřeba slíd veliká. Tak, pokračujeme dále. Juraj Slavkovský se nám rozehrává v tom Montrealu, co se budem. Začíná mu to padat. Cole Caulfield, Adam Fox, Seth Jervis, Andrej Vasilevský, Matthew Barzal, William Carlson, SP Top Rookies Blůčko, Matty Beniers, Jack Hughes na Spectrum FX a na Pageant 3 Bobby Hall ještě pro Chicago. Matty Beniers na SP Top Rookies Blůčko a Jack Hughes na Spectrum FX. Zvědavej na ten druhý podpis, tam si myslím, že pokud jsme chytili Juraje, tak asi nemůžeme očekávat nějaký silný ten druhý podpis. Joe Pavelsky, Nikolaj Ehlers, Jack Campbell, Kirill Kaprizov, Jonathan Huberdeau, John Tavares, Future Watch Nick DeSimone na Limited, True Leaders Mark Stone a Pageant 3 Kyle Makar. Takže no, máme tady 4 balíčky ještě. Victor Hedman, Marc-André Fleury, Tage Thompson, Jussé Saros, Josh Norris, Tom Wilson, Patrick Laine na Limited. Collaborations Blučko, Jack Hughes, Jasper Brett a Pageant 3 Juraj Slavkovský. No takže Juraj po druhé. Collaborations Blučko. Patrik Laine. Jinak fakt vám děkuju za to rozebrání tohoto breaku. Já jsem se na tenhle ten break těšil, protože otvírat takovýhle parády, to se nestává často. Kdybychom si mohli otevřít takových krásných boxů na jednou více. Takže jsem za to rád a moc vám děkuji. Kyle Makar, Mark Stone, Jacob Markstrom, Clayton Keller, Sidney Crosby, Anžeko Watch, Alex Vlasik, Spectrum FX, no tak Chicago. Něco málo pobere. No, máme tady poslední dva balíčky. Ještě bychom měli mít jeden podpis. Bo Horvát, Patrick Kane, Kevin Fiala, Kyle Connor, Teuvo Teravainen, Brett Marchand, Future Watch, Vladislav Koliačonok, Redka, SP Top Rookies, Jake Sanderson a tady Future Watch. A je to Jake McBain, takže Arizona pokračuje. Takže Rostislav, Rostio, Jake McBain, Future Watch pro tebe. Takže a je to limit 699. Takže Rostě,
Vlastně pokračuje s Arizonou. Arizona jede. Arizona už má zaplaceno určitě. Gabriel Landeskog, Trevor Zegras, Alex de Brinket, Brandon Sad, Steven Stamkos, Aaron Ekblad, Future Watch, Marco Rossi, Limited, SP Top Rookies, David Jiříček a Page Entry, Cam Atkinson. No to byly SP Authentic. Co si chtěl reklamovat, ty hochu? Ty chceš něco reklamovat? Já si myslím, že ty musíš být spokojený dneska s tím, co ti napadalo už. No, půjdeme na OPG Platinum 2223. Je to boxík z Masteru. Takže nechme se překvapit. 0110. Zajímavé číslo boxíků. Já teda jsem ještě platinumky neotvíral. Nějak jsme neměli příležitost. Určitě něco ještě s platinumkama vymyslíme. Do breaku. Tady bys prosil podpis Andersona. No. Boxík prázdnej. Uvidíme. Co tady bude za podpis. Kubo, ještě ne, prosím tě. Blake Coleman, Victor Hedman, Robert Thomas, Alexis Lafrenie, Joe Pavelski, Mike Hoffman, Marky Ruky, Isaac Radcliffe, Marky Ruky, Dylan Sandberg, Marky Ruky, Albert Šekaj, tady máme Photo Driven Moritz Zajdr, Ilya Sorokin, a tady máme Renajet Hopkins na Mate Pink. Já jsem trošku doufal v McDádu na Mate Pink, ale Najet Hopkins není špatný. Ilya Sorokin na Retro. Moritz Zajdr na Photo Driven. Tady ještě Šekaj. Sandberg a Radcliffe. Karty jsou teda prohnutý, neskutečně. Zach Hyman, Evgeni Kuzněcov, Jacob Markström, Filip Grubauer, Kyle Makar, Brett Marchand, Marky Ruky, Matias Macelli, Marky Ruky, Mac Hollowell, Marky Ruky, Linus Hogberg, prosím je to Shane Wright, Rainbow, varianta rukička, Galvanized, Austin Matthews a tady máme ještě Brent Clark. No ale karty jsou teda dobře prohlí. Jako musím říct, že teda zprohýbaný jsou hezky. Ale to je takový neduch trošku platinum, jak mi přijde, že to je rok co rok tohleto. Galvanized Austin Matthews a Shane Wright Rainbow. Musíme načnout topíky.
trošku čeká, už je náš. Ta jeho formička bude gradovat. Jeremy Swayman, Josh Norris, Sonny Milano, John Tavares, Austin Matthews, Jack Hughes, Marky Ruky Dylan Genter, tak ta Arizona je neskutečná, Marky Ruky Samuel Fajemo, Marky Ruky Matt Boldy, Photo Driven Matty Beniers, Marky Ruky Rainbow Cole Reinhardt a Marky Ruky Linus Hogberg. A je to v limitu 349 a je to Liquid Metal. No, jméno, co si budem. Liquid Metal, Cole Reinhardt, Marky Ruky Rainbow, Photo Driven Matty Beniers, Matt Boldy na Marky Ruky, Fagemo a Genter. Už vysíláme přes hodinu. To nejlepší nás teprve čeká, ale tam už si myslím, že tam už to bude rychlé. Jared McCann, William Nylander, ta karta je tady poškozená, džůlek normálně. Zajímavé. Charlie Coyle, Shane Gostisbehere, Jean-Gabriel Pageau, Alex Newhook, Marky Ruky, Carson Mayer, Marky Ruky, Philip Hallander, Marky Ruky, Matt Zogart, Sweet Selections, Matty Beniers, Marky Ruky, Rainbow, Thomas Bordelé, a tady máme Marky Ruky, a je to Linus Sandin, Violet Pixels, limitu 299. No tak teda tady je přefilováno. Samá fila. Marky Ruky, Thomas Bordelé, Rainbow, Sweet Selections, Matty Beniers. Tady vlastně Seattle šel taktéž z mini a docela tam už pár pěkných insertů napadalo. Matt Zogart, Hallander a Mayer. Měl být Sunset, Blake Wheeler, Spencer Knight, Matt Dushing, Igor Šestěrkin, Marky Ruky, Hunter Drew, Marky Ruky, Viktor Lodin, Marky Ruky, Lukáš Dostál, Sweet Selections, Kent Johnson, Steven Stamkos a na Sunsetu Marky Ruky, Adam Raška. Ale ty karty, když se podíváte, ty jsou neskutečně prohnutý. Jako za mě tohleto je takový neduch trošku opravdu těch latinomek, že ty karty jsou prostě prohlí. Jako asi když je dáte do topíku nebo někam do knížky možná, tak se jí srovná. Ale jako nechcete řešit vlastně to, že máte ty karty zprohejbaný do luku, jo, to prostě je za mě trošku hodně nemilý, ale bohužel, už jsme se na to i zvykli, dá se říct. Patrice Bergeron, Jared Spurgeon, Jason Zucker, Ryan Johansson, Pierre-Luc Dubois, Alex Ovečkin, Valtteri Pustinen, Marky Ruky,
Marky Ruky Nick Cicek, Galvanized Michael Bounting, Jason Robertson na retru, na Sunsetu Brock Bezer a tady máme Dougie Hamilton v limitu 299 Violet Pixels. Tak New Jersey nám dneska taky pobírá nějaký inzerty. Brock Bezer, Jason Robertson na retro, Galvanized Michael Bounting, Nick Cicek a Valtteri Pustinen. No, furt čekáme na nějakou tu trefu s OPC. Coco Field, Jussi Saros, Mikko Rantanen, Brett Burns, Peyton Krebs, Kirby Dech, Kent Johnson, Marky Rookie, Riley Walsh, Marky Rookie, Ronnie Attard, Photo Driven, Shane Wright, Pro Rangers, Brandon Schneider na retru a na Sunsetu je tady Trevor Zegras. No. Tady prostě nás musí zachránit nějaká raketa, jinak to není možný. Zatím prostě s OPC Platinum nic, co by stálo za řeč v tuto chvíli. Brady Tkačak, Filip Kurašev, Max Pacioretty, Anton Lundell, Andrej Vasilevský, Quinton Byfield, Marky Rookie, Linus Sandin, Marky Rookie, Matty Beniers, Marky Rookie, Erik Kalgren, Sweet Selection, Brandon Schneider, Matthew Tkačak a Made Pink, Marky Rookie a je to Ben Mayers. No tak zatím úplně jako nadšení z OPC Platinum úplně obrovské není zrovna. Třikrát. No ale uvidíme, ještě tady máme 4 balíčky. Takže se nechme překvapit, co nám kluci z UD nadělí za podpis. Jestli tam teda doufujeme nějaký bude. Takže bychom museli reklamovat boxík. Lucas Raymond, Connor Hellebuck, Philip Dono, Drew Doughty, Jamie Drysdale, Connor Garland, Marky Rookie, Braden Pachal, pro Vegas, Marky Rookie, Ben Mayers, Marky Rookie, Michael Essimund, Photo Driven, Sebastian Aho, Cole Caulfield, to je Rainbow, a tady je ještě Jason Robertson, Hot Magma v limitu 499 a Rainbow Cole Caulfield. Krásná trefa pro Montreal. Caulfield na Rainbow. Jason Robertson Hot Magma. Centering teda trošku zlepšili. Ale úplně, že by jsme byli odvázaní. No. Arizona opravdu dlouho nebyla. A ono jí dneska napadalo málo, viď, Rostějo? 3 balíčky.
A podpis furt nikde. Jo, byly by hezký. Brock Besser, Elvis Merzlikins, Chandler Stephenson, Claude Giroux, Travis Konecný, Juso Parsinen na Marky Ruky, Samuel Pullin, Marky Ruky, Jonathan Kovačovič, Marky Ruky, Clayton Keller, Galvanize, podívej se na to. Marky Ruky je tady Elmer Sederblem v limitu 199 na Red Prism. Tady je Juse Saros ještě na Rainbow. No a tady to je Orange Checkers. A je to Jegor Šarangovič na Orange Checkers 25/25. Wow. Šarangovič. Už mám za to, že není vlastně. Není vlastně v New Jersey Devils, ale limit 25/25. Tak to je krásná trefa. Juse Saros na Rainbow, Elmer Sederblem v limitu 199. Poraďte mi, kde teď je vůbec Šarangovič? Já si teď nejsem schopný vzpomenout. Ale mám za to, že New Jersey už to není. Galvanized, Clayton Carr. Kovačevič, Pullin a Parsinen, Calgary. Jo, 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 myslím, že jo. Něco takového to bude, jo. Já si teď vůbec právě nejsem schopný vybavit, kde on vlastně je. Matthew Barzal, Seth Jervis, Gabe Villardy, Nico Hischier, Nikita Kucherov, Joel Farabee, Brennan Clark na Marky Ruky, Simon Holmström na Marky Ruky, Filip Král, Marky Ruky, Photodriven, Gabriel Landeskog, na Rainbow je tady Péťa Mrázek, Marky Ruky, Nick Blackenburg a to je Cosmic v limitu 65/41/65. Škoda, že to nebyl Ken Johnson. Přál bych ho Kubovi víc než Nika, ale myslím si, že bude mít radost i z Nika. Nick Blackenburg, 65-kovej. Peťa Mrázek na Rainbow, tak to Chicago dneska nějaký napadalo. Landeskog, Král, Holmström a Clark. A máme tady poslední balíček, teda Platinumek. Phil Kessel, Rube Hintz, Marc-André Fleury, Connor McDavid, Kyle Connor, Dylan Larkin, Mark McLaughlin, Marcus Bjork, Trafix Volanský, jsou Marky Ruky, Sweet Selection Juraj Slavkovský, Rainbow Johnny Gaudreau a wow, wow, tak Montreal nepřestává. Carey Price na Photo Driven. Takže gratulace. Johnny Gaudreau ještě verze Rainbow. Tak Montreal teda se nám na to, že Montreal šel z mini, tak musím říct, že teda tak teda pecka, no. Co si budem teda. Jo, tak to chcete z mini. Martin Uriga neskutečně šťastlivec dneska, protože to jako chcete vytáhnout, no. To si myslím, že si zaslouží i magnet. Takže gratulace, Martine. Martin Uriga.
Takže Carey Price na Photo Driven. No. Musím říct, že to vůbec nemáme špatný, ten náš mega break. Tady padají opravdu pěkné karty. To ještě pošoupnu, ať se tady vejdem s tou výstavkou, protože máme ještě ty Orange Checkers. No, tak to byly OPG Platinum. Já si myslím, že Carey Price nám to udělal moc hezký. No a zbývá nám posledních 5 boxů. Tak co si dáme? Ultimate nebo Stagery? Pište, nechám to čistě jenom na vás, co byste si dali. Jestli to budou Stager 21, 22 nebo Ultimate. Takže Stager. Kuba rozhod. Boxík prázdnej. Tlusťochan máme. Tak, a jdeme na to. První karta. Taylor Hall do Bostonu. Takže řadovka Taylora Halla do Bostonu. Výborně, jsem tak šikovný, že jsem si schodil i slídy. Rookie Excellence Benoit Olivier Gru. Tak. Druhá řadovka. Martin St. Louis. Tak to je legenda. Martin St. Louis pro Rangers. Tak a my jdeme na limity. Oscar Stan rookie v limitu 399, takže Boston. Oscar Stan. Morgan Barron v limitu 149. Takže Morgan Barron. Tady v limitu 99, 84/99. Hendrik Lapierre, rookie. Taky není úplně zrovna jako ideální jméno, co si budem. Ale tohle to už je slušné jméno. 18/35 Jack Hughes. Tak tohle už, tohle už musíme říct, že je krásné jméno. Akorát ho nemáme kada na výstavku teda, ale možná vyhodíme Jake'a McBaina už. Jack Hughes, 35. No a co máme tady? Zelená. Bílá helma. A je to Kasper Bjorkvist, rookie, 46/50. No, tak to jsme netrefili moc Superbox, co si budem. Když se už tady sundáme. No, tak to jsme netrefili úplně nějaký hotbox.
Začneme s lídy další. No a půjdeme na ty Ultimate. Doufám, že v Ultimatech nám přistane něco pěkného. Oni dokážou teda mile překvapit, ale dokážou i zklamat. 33-51. No, balíček je teda ultra tenký, boxík prázdný. Takže z žádného tlusťocha čekat nemůžeme. No a je tam nějaký tlusťoušek, tam je. Tak uvidíme, co si nachystali pro nás. A máme tady první kartu. Je to Rukíčko Ultimate Collection limitu 202/299. Daniil Tarasov. Takže gratulka Kubovi. Daniil Tarasov. Potom je tady Jamie Drysdale, rookie jersey v limitu 699. Takže jerseyka Jamieho Drysdalea. Tak, já to vezmu takhle. A je tady Marian Gáborík. To je krásná trefa do Minnesota. Takže podpis Mariana Gáboríka. Takže gratulace. Lepší než tady Kasper. No a máme tady autograf Debu Treats. Je to číslo 75. A je to Egor Sokolov, limit first print 1/99, takže gratulka do Otavy, Andrej Suchánek, ale Andrej určitě na tohle nečeká. Andrej, ty čekáš v kapech, ale máš tady Sokolova, ze Sokolova. Egor Sokolov, first print 1/99. Vidíme Orange Checkers. No, to byly Ultimatey. No a čekají nás tady poslední tři. Poslední tři boxy nás tady čekají. Jsou to dvakrát premiérky a na závěr kapy. Tak jdeme na to, borci. Takže 1/46. Já premiérky mám hrozně rád, protože tenhle ten ročník si myslím, že se vydařil. Boxík prázdnej. Andrej, vidíš, snad ne, třeba ještě nějaké štěstí tam bude. A my jdeme na to. Takže první karta. Aha, tady udělám někomu radost. Je to Adam Fox v limitu 299. Peťa Šejna, sběratel New York Rangers a přímo Adama Foxe, kterého má rád. Takže já doufám, že toto, Peťo, nemáš. Pokud jo, tak se nedá nic dělat, ale doufám, že budeš mít radost. Druhá karta. V limitu 399 a je to Cole Caulfield pro Montreal. No tak Montreal dneska Martin Uriga teda udělal velkou parádu s Montrealem. No, tady udělám někomu fakt velkou radost. No já
půjdeme asi takto. Ještě je tady profilku, je tady Cam York v limitu 399. Půjdeme ze spodu. Je tady Quinn Hughes na Jerzince. Krásná trefa. Baluak psal, že nestihl Vancouver. Takže Quinn Hughes letos teda jede, musím říct. Tak tady mám radost já. Premier Collection, limit 300. Sydney, Crosby, Jersey, tak to mám krásně do sbírky, tak já už mám vyhráno, mně tohle to stačí. Já mám za každou kartu Sida, který ho nemám, tak jsem šťastný, takže pro mě ideálka. No a my teď půjdeme. Premier Rookie Auto Patch v limitu 249, Wyatt Kalinjuk. Tak to je hezká trefa do Chicago. Chicago dneska taky nemá dost. Takže gratulka Chicago. Takže gratulace do Chicago. Tady Sokolova si vyhodíme. No a poslední karta podepsaná. Už jsem tady zmiňoval toho dotyčního, že promeškal trošku svůj tým. A je to Quinn Hughes. No to je krásná trefa do Vancouveru. Takže gratulka Vancouveru Canucks. Quinn Hughes. Takže Baluak trošku prováhal. Si vidíme Jacka Hughese. Jestli tady Quinna Hughese. Tak to byl první box premiérek. Jdeme na box číslo 2. Jedenáct, 58. Tyve, Kubo, fakt bych rád, jako ani nevíš jak. To jako, taky z toho nejsem šťastný, ale třeba, hele, třeba se najde v kapech. Nikdy nevíš. No, tady tu máme nějaký dva tlusťochy. Tak, jdeme na to, borci a borkyně. Začínáme Mikko Rantanen v limitu, v limitu 299. Takže gratulka Colorédu. Mikko Rantanen. Vezmeme to ze spoda. Máme tady pro Toronto triple jersey Jake Muzzin, Morgan Riley, William Nylander 44/49. Takže gratulka Torontu. Krásná triple jersey. Premier Attractions 26/35 patch Sean Couture. To je taky hezká trefa. Do filky. Načneme topíky 180. Takže do filky
tenhle ten krásný patch. Šel na Couture. A máme tady pro Kubu přibyla. Takže Kubo, je tady to St. Louis, je tady Duck Wade. Premier Signature Seatings. Takže Kubo, snad jsem tě trošku odměkčil. Aspoň je tady podpis. Doufám, že aspoň z toho to máš radost, protože Duck Wade je taková legenda, takže si myslím, že to je krásný podpis. No, tady dám na chvilku před Gáboríka, aby jsi měl radost. No a máme tady poslední kartu, je to číslo 56 a je to Jesse Ilonen rookie auto patch, takže Montreal Canadiens, takže Martin Uriga. Ten je neskutečný. Martin je opravdu v ráži. To není ani možný, protože to už je dneska Carey Price, Slavkovský, Ilonen. Je gratulka, no. Montreal Canadiens. Změny. No. A nás už čeká jenom ten zlatý hřeb, The Cup. Takže. Jdem na ně. Já jsem otvíral zatím jenom jedny. Tohle to je druhý boxík. Takže číslo boxíku 80-97. Ta 97 tam ve mně evokuje něco a bylo by to úplně neskutečný. Koukám, že zas... To tam je napresovaný, takže koukám, že se tomu bude chtít, jako vždycky u těch kapek. Tak, tady máme plechovku. Kuba přišel včas. Kubo, držím samozřejmě palce. Něco jsi tam měl, Kubo. Patrně odstraníme. Tak. Tak jo. Mám tam před to. Takhle krabičku. A první karta je tady do St. Louis a je to Brad Hull v limitu 100/249. Takže, Kubo, vím, že jsi říkal, že ti to moc nepadalo, ale tohle je taky krásná karta. Já mám z kapu ty karty prostě rád, ty jsou prostě bombastický. I tyhle ty řadovky. Takže, Kubo, pro tebe 249-kovej Brad Hull, máš tady Duga Waita. Wow. No jako, asi budete čumět, máme fakt dobrý box, dobrý. Shane Dursey, 29/249.
pro LA. No ale to, co tam máme potom, jako ten závěr, to... jako potěším tady některý z vás. Neskutečně. Dawson Mercer, Rookie Foundation, 69/99. Jako, musím říct, že na kapy, protože viděl jsem už otvírat několikery kapy a musím říct, že nechytli jsme špatný box. Nechytli jsme vůbec špatný box. No. Teď přemýšlím. Ale asi to vezmeme od spodu. Potěším Vegas. 02/50 Logan Thompson. Krásná trefa pro Vegas. A pak má Vegas Martin Vrtka. Takže Martina potěšíme, protože Logan Thompson v limitu 50 je krásná trefa. Takže Logan Thompson 2/50. No a máme tady poslední dvě karty. RPAčko necháme nakonec. No, potěším. Signature Materials Josh Norris 72/99. Takže ta Ottawa tady přece jenom je, Andrej. A myslím si, že ten patch je fakt nádherný. Takže gratulace. Škoda, že to není někdo jiný trošku, ale myslím si, že Josh Norris není vůbec špatný jméno. Takže Andrej, patch je teda nádherný na té kartě. No a máme tady poslední kartu z kapu. Poslední karta. A já potěším RPAčkem, potěším jednoho člověka, kterýmu jsem přál nějakou blbovou kartu. Já teda doufám, že kouká. Protože si myslím, že tahle karta stojí za to. A je to Lucas Raymond 59/99. Rookie auto patch. Takže rookie auto patch Lucase Raymonda je náš závěr tohoto breaku. Takže já gratuluju Fieldovi. Já doufám, že má Fielda radost, protože si přál nějakou petalici. Za mě je to krásná karta. No a tímto já se s váma loučím. Já vám moc děkuju za to rozebrání. Myslím si, že jsme měli krásný break. A... a doufám, že zas něco podniknem. Já vymyslím nějaký menší break, nějaký random nebo něco. A něco dáme třeba v neděli. Tak se mějte fajn, hezký zbytek večera pátečního. A díky moc ještě jednou za ten mega break a doufám, že se zase brzy uslyšíme. Čau.